hodně krutá prohra, ztratit body 45 sekund před koncem. Jaké to bylo z ledu? Z ledu, no, opět jsme dostali gól, že jo, dodášku, což se nám může stávat, to je každý zápas, tam gól 2, jestli to nepohlídáme, tady toto, tak takové body nechané tady, škoda. No. Vy jste do toho utkání vstoupili jakoby lépe, ve druhé třetině jste dali brzký gól, byl to tvůj gól. Gratulace teda samozřejmě k narozeninám, protože byl to gól narozeninový, ale tu radost asi kazí tady ta ztráta těch tří bodů. Tak nevím, jestli jsme vstoupili lépe do toho, že jo, těch prvních 20 minut bylo nic moc, tam nohy nejeli, to bylo šílené, ale potom začátek té druhé byl už lepší, měli jsme nějaké šance, dali jsme i gól, ale potom za dalších 10 minut bylo nic moc, takže nevím, no, čím to bylo, ten gól, jako, že jo, nic neznamená, nemáme body. Co jste si třeba řekli po té druhé třetině, protože tu druhou třetinu jste končili, jak si sám řekl, v tom nějakém útlumu, ale ve třetí třetině jste se minimálně opticky, já si myslím, že přehrávali Slavii. Jaké chyběly góly? Jsme tam měli, no, ale je to málo dát dva góly, že jo, venku a nevím, no, minutu do konce potom jsme dostali gól a to už bylo těžko něco s tím dělat, to už je potom takové, že jo, buď a nebo a nevyšlo. S jakými tedy pocity odjíždíte ze Slavie? Se špatnými, nechali jsme to úplně zbytečně body, minimálně, aspoň ten jeden jsme měli mít a nemáme ho a je to škoda. Série venkovních zápasů pokračuje, vás čeká v pátek Olomouc, Nováček, nepříjemný soupeř asi? Nebude nic lehkého, tam podle mě bude mít těžké každý tým a musíme se na to nachystat a dát se dokupy a pokusit se tam budovat.